Krásný den, vítám vás u dnešního dalšího videa. A dnes si povíme také něco o takovém důležitém tématu. A to téma je, že cítit se třeba smutný, necítit se dobře, je naprosto v pořádku. A já to cítím jako důležité, protože v dnešní době často vidím na různých sociálních sítích, jak prostě ti lidé vám říkají jenom, jak jsou šťastní, ukazují vám ty hezké obrázky, jak třeba se jezdí na dovolenou, jak jsou šťastní, jak mají super vztah, super zdraví, všechno je úplně úžasné. Ale já třeba z vlastní zkušenosti, pardon, neznám nikoho, kdo by to takhle měl, jak kdyby po celý život. A že by prostě se nedostal do té situace, kdy se třeba necítí dobře, není mu fajn, je tam zrovna nějaká situace, kterou třeba potřebuje vyřešit, je ta situace těžká. A tak bych vám jenom chtěla říct, že tyhle situace jsou naprosto v pořádku. A není to prostě naše chyba, že by se nám třeba v životě něco nepovedlo, nebo byli bychom prostě někde, kde třeba nechceme být, protože všechno má svůj důvod. A chtěla jsem se právě zmínit i o téhle stránce, že i já třeba nejsem pořád v energii, jak kdyby v té lásce, jo, taky pořád jsem v procesu, pořád jsem na té cestě. A není to vůbec lehké zůstávat pořád v té lásce, v té pohodě, protože my jsme pořád lidské bytosti, žijeme tady pořád v tom 3D světě. A máme tady různé zkoušky na nás, máme tady různé problémy, které nám chodí. A je jako dobré vidět, že je to v pořádku a že to takhle máme fakt každý. Protože často máme takový pocit srovnávat se právě s těmi ostatními. Jo? Že vidíme, jo, ten druhý má prostě úžasnou práci, má úžasnou rodinu, prostě jezdí si třeba nevím, 3x za rok na dovolenou, prostě mají se úžasně. A chceme je jak kdyby dotáhnout, jo, ty lidi. Ale často se potom jak kdyby setkávám s těmi lidmi, když se s nimi potkáte osobně, nebo je znáte prostě více na té osobní úrovni, než jenom jak třeba prezentují právě třeba v tom online světě, tak zjistíte, že jsou to vždycky lidé úplně stejní jak my. Jo. Mají prostě své problémy, o kterých samozřejmě neříkají, protože, já nevím, můžou tam být různé důvody, jo, proč vlastně se o tom nemluví a vůbec i v té dnešní společnosti jako často tam cítí takové, když se necítím dobře, tak je se mnou něco v nepořádku. Jo, jako jde to tam hodně cítit. A já bych vám právě chtěla říct, že jsme takhle všichni v pořádku a že takhle to je. Ale důležité je to, jaký k tomu máme postoj. Můžeme si to třeba vysvětlit na tématu, že máme, něco se nám v životě stane. Třeba dáme, já nevím, nějaký příklad. Jo, já třeba mám problém s cestováním, takový příklad. Nerada, jak kdyby cestuju třeba sama do prostředí, které neznám. No a nedávno samozřejmě, protože z toho mám strach, tak samozřejmě ten vesmír vám to pošle, tu zkoušku, jestli ji dáte nebo ne. A musela jsem teda jet do míst, které jsem neznala a měla jsem z toho strach. A teď je důležité se jako na to podívat, co já si z toho vezmu. Buď to můžu vzít tak, že se dostanu do role obětí a budu říkat, jaký jsem chudák a prostě si něco vymyslím, abych tam jet nemusela. Jo, prostě něco se stane, abych se té situaci vyhla. A nebo to můžu vzít jako příležitost právě k tomu růstu, což jsem udělala i já, po mnoha těch cestách, které jsem z nějakého důvodu odmítala, nechtěla jsem tam jet, tak jsem se tomu z nějakého způsobu vyhla. Tak tentokrát jsem si říkala, že to udělám jinak a hodila jsem se do té role toho tvůrce, toho, že si můžu vlastně vědomně tvořit ten svůj život a konečně jsem překonala ten strach, vzala jsem to jako příležitost právě tady tuhle životní situaci a jela jsem, zvládla jsem to a musím říct, že už z toho nemám takový strach, jak jsem měla právě před tou cestou. A vůbec tady ta cesta byla hodně transformativní pro mě, že jsem pak jakože šla mimo tu komfortní zónu hodně. Bylo tam hodně strachu, neříkám, že ne. Ale překonala jsem to, překonala jsem ten svůj strach a dostala jsem se zase nějak více do té svojí vnitřní síly
A vůbec potom i tady tyhle situace, když je překonáte, jo, když třeba necítíme dobře, jsme někde dole, může to být často i třeba, že se ocitáme někde v té temné noci duše, tak potom, když to překonáme, tady tohle období, tak se začnete mít víc rádi, že jste to zvládli, že jste to překonali, jste na sebe hrdí, dostanete se do vlastně takové větší vnitřní síly a máte takovou i chuť jít potom dál a zase dělat třeba i ty další věci, kterých se třeba bojíme, ze kterých máme strach, ve kterých se třeba necítíme dobře. Takže zase je dobré se na to vždycky podívat, jak kdyby dovnitř, jo? Podívat se, jak já se v tom jak kdyby cítím a jaký pohled a postoj vlastně tady k této situaci utvořím. Takže opravdu jsme naprosto v pořádku, že se někdy necítíme dobře, že nám prostě není fajn, stane se nějaká situace, kde se neudržím v té lásce a to je naprosto v pořádku. Jo, opravdu, já fakt neznám nikoho, kdo by byl pořád stoprocentně jak kdyby úplně happy a v lásce a jo, možná někdo takový je, ale já ho jako neznám, jo. Já se pořád pohybuju jak kdyby v tom světě, jo, v té realitě, v tom 3D světě. A jak už jsem říkala v tom minulém videu, je dobré ty energie i tu hmotu dávat dohromady. Jo, já možná ještě na to udělám nějaké video, možná třeba to příští, aby jsme věděli, jak s tím pracovat a jak to funguje, jak to potom nefunguje, když žijeme jenom tam nebo tam. Takže jenom toto jsem vám chtěla říct takhle, abyste věděli, že je to v pořádku, že se prostě necítíme dobře a nemusíme se vůbec nikým srovnávat, protože my každý jsme individuální na té úrovni duše i jako člověk. Tak jak jsme, tak nikdo jiný vlastně v tom světě není. My jsme naprosto jedineční a jsme naprosto úžasné, krásné lidské bytosti. Každá duše je naprosto jedinečná, krásná a úžasná. A s nikým se nesrovnávejme, mějme se rádi i v těch dobrých časech, i v těch trošku horších. A buďme si sami sobě oporou. Mějme se rádi, čím dál tím víc, je to důležité se to naučit, protože v téhle době je to složitější, ale jde to. A je dobré mít tu oporu, tu víru v sebe. Protože, jak se říká, nejbližší pomocnou ruku najdeme vždycky na svém pravém rameni, takže je to opravdu tak. Takže nezoufejte, nebuďte smutní z toho, že tam ten se má líp, tam ten má to, já to nemám. Buďte vděční za to, co máte. Mějte se rádi, buďte na sebe hodní, buďte... Prostě se mějte rádi a překonávejte tady všechny ty situace. Berte to jako výzvu, že když ji překonáte, tak můžete hodně potom z toho získat, jo, jak tu svoji sílu, více prostě sebelásky, zase vás to někam posune a můžete potom pokračovat na té cestě dál. Tak já doufám, že tady to video dávalo aspoň trošku nějaký smysl, byly to tam takové myšlenky, co mě napadly zrovna tady v tu chvíli, tak třeba to někomu z vás něco dalo. Pokud se vám video líbí, můžete dát like, dejte si odběr a budu se těšit zase při nějakém dalším videu, kde se zase podíváme na to, co vás třeba trápí, jaké dotazy mi chodí. Pokud máte nějakou otázku, tak určitě píšněte třeba tady dole do komentáře, ráda ho potom zodpovím v nějakém příštím videu. A já vám přeji krásný zbytek dne a budu se těšit zase někdy příště. Ahoj!